Váš příběh začíná v elfím městě Roklinka, kde místní vládce svolal všechny hrdiny z okolí, aby rozhodli o osudu mocného magického prstenu. Michal jako trpasličí válečník. Skaman jako člověk válečník. Yeti jako člověk kouzelník. Všichni hrdinové sedí okolo malého piedestalu, na kterém leží prsten moci. Zkusím ten prsten ukrást. Jako vážně? Ale jedna. Blížíš se k prstenu, ale asi máš... mě vidí, co? Když se tak zamyslíš, opravdu na tebe všichni koukají. Odvedu pozornost. Jak? Zesílám fireball. Tak si hoď, jestli se ti kouzlo povedlo. Nepovedlo. Gandalfova magie pomalu mizí a obloha se vyjasňuje. V pohodě, to ukecám. Nevím, co si myslíte, ale rozhodně to neměl být fireball. Ne, nebyl to fireball. Hoď si na charisma. Přírodní dvacka. Chvilku si tě ještě podezíravě měřej, ale nakonec se všichni uklidňujou. Slova se ujímá Elrond. Prsten musí být zničen. Je třeba jej odnést do hory osudu a vhodit do lávy. A proč ho nemůžeme zničit jinak? Je to jen kus kovu. Je kouzelný. Já mám kouzelnou sekeru, stanu a sekám do prstenu. No tak si hoď. Ha, kritikál. Tak zase příští středu? Super, bylo to perfektní, díky moc.